Tak děkuji za slovo. Dobré předpoledne také ode mě. Já bych vám chtěl povědět pár slov o naší zelené politice. Představím vám jeden takový nástroj, kterým vlastně měříme naše projekty a ekologičnost našich projektů a pak vám ukázat pár fotek staveb, jednak ze světa, jednak tady z České republiky, jako příklady. Co se týká, nebudu vám teď vyprávět o velikosti té firmy a počtu zaměstnanců, obratech a tak, rovnou přejdu k tomu pro nás klíčovému, a to je politika udržitelnosti, protože pro nás je politika udržitelnosti základním prvkem, protože ona v sobě obsahuje ten princip, který se dost často zkracuje na ta 3P, people, planet a profit, takže my vlastně do udržitelnosti bereme i ty svoje finanční výsledky a celkové výstupy firmy. A ta politika má tři nohy. O té ekologické já budu dneska poměrně detailně mluvit, ale neopomenu teďka zmínit i ty zbylé dvě. Ta část sociální je poměrně důležitá, nejenom, že jsme nějakým zaměstnavatelem, ale fungujeme v nějakých komunitách, fungujeme na pracovním, teda na stavebním trhu, který je poměrně známý celosvětově svojí nízkou mírou etiky a nízkou mírou bezpečnosti práce, a to jsou zrovna dvě témata, kterými my se hodně zabýváme a snažíme se ten trh posouvat někam dál. No a co se týče té finanční nohy, tak tam to není tak čistě o těch hrubých ziscích, o tom, co je potom v té bilanci a v té výsledovce, ale spíš je to o nějaké přidané hodnotě té firmy. To je dokonce ukazatel, který se dá měřit tím, jak ta firma přispívá i finančně, řekněme, svému okolí, ekonomicky svému okolí. Co se týče té klíčové pro dnešek nohy, řekněme, té ekologické, tak tam samozřejmě jako stavební firma sledujeme tu svoji každodenní práci a ten její vliv na okolí, takže to, s čím se všichni setkáváte, když se kolem vás staví ten hluk a prach, to jsou záležitosti, které samozřejmě dennodenně řešíme a snažíme se co nejméně negativně své okolí ovlivňovat, ale o čem já bych rád mluvil teď, tak je právě ten náš výstup těch projektů, tak jak hodnotíme projekty z ekologického pohledu, které stavíme. A k tomu my jsme vyvinuli jeden nástroj, kterému říkáme barevná paleta Skanska. Proč jsme ho vyvinuli? Samozřejmě, že existují všechny vám jistě známé certifikáty typu LEED a BRIEM a podobně, které už se poměrně hodně rozšířily i tady v České republice. Problém pro nás trošku spočívá v tom, že z našeho pohledu jsou relativně málo ambiciozní. My jsme chtěli být víc ambiciozní a víc takový flexibilní v reakci na vývoj vůbec společnosti a trhu, takže jsme si vyvinuli tenhle ten nástroj. Když se na to podíváte, ono se je to v angličtině, je to původní verze, tak ten nástroj vlastně sleduje u každé stavby čtyři parametry, jednak spotřebu energie, jednak uhlíkovou stopu, potom materiály použité a spotřebu vody. A on má tři různé barvy, to je záměr, protože ta barva vlevo, taková ta hodně světle žlutá, v angličtině vanilková, tak ta znamená, že vlastně ta stavba v tom parametru čistě dodržuje zákony. Vůbec samozřejmě nás nezajímá něco, co by nemělo dodržovat zákony, ale když ta stavba v tom parametru dodržuje zákony, normy u nás, české normy, Evropské unie a podobně, tak je v té žluté části, v té světle žluté části. A zase naopak, když to vezmu z toho druhého konce, tak to je ten náš cíl. My bychom chtěli, a máme to ve svých business plánech, aby vlastně většina našich staveb v nějakém časovém horizontu se dostala do té tmavě zelené části. A to je zase část, kdy ta stavba vlastně vůbec negativně životní prostředí neovlivňuje. To znamená, v energii je to vlastně stavba, která nespotřebovává žádnou primární neekologickou energii, když to tak řeknu, nebo neobnovitelnou energii, až přes materiály, které používáme, například nula odpadů, což je ve stavebnictví velké téma. Stavebnictví vlastně vytváří, pokud vím, asi 40% světových odpadů vůbec. Až po tu vodu, kdy tam máme cíl nula pitné vody. Ono to vypadá jako sci-fi, samozřejmě předpokládám nula pitné vody pro všechny ostatní aktivity, kromě pití. A vypadá to jako sci-fi, ale je to možné dosáhnout. Takže takto my máme nastavenou tu naši paletu, vlastně dokážeme každý náš projekt přes tu paletu měřit a nějakým způsobem ty projekty srovnávat. Samozřejmě i dál používáme ty metody, které jsou obecně ve světě používány, certifikáty LEED, BRIEM a jiné certifikáty, a o ní ještě budu mluvit. Ukážu vám teda, když se vypeme, pár příkladů našich projektů, vždycky začnu nějakým projektem ze světa, pak bych s dovolením přešel do naší kotliny české. Tady je ukázka
amerického projektu, relativně menší projekt, vlastně biologické chemické laboratoře v jedné škole, kde jsme vlastně jako asi druhý nebo je to asi druhý nebo třetí projekt světový, který použil takzvaný certifikát Living Building Challenge. Nevím, jestli vám známý, ale to je certifikát, který je významně ambicioznější než je třeba LEED a funguje na tom principu, že ti autoři říkají, že vlastně budova by se měla chovat jako květina, která ke svému životu potřebuje slunce, vodu a vzduch a nic jiného. Takže ta kritéria k získání tohoto certifikátu nemá žádné platinové nebo stříbrné nebo zlaté plakety, on má čistě získat, nezískat, tak jsou poměrně přísná. My jsme si to vyzkoušeli na tomhletom projektu, tuším, že teď je tak do 10 projektů ve světě, které byly schopné získat tenhle ten certifikát a pro nás je to taková inspirace, jak se posunou dál. Když si vezmu projekty, řekněme toho pozemního stavitelství tady v Čechách, tak mám pro vás dva příklady. Oba dva zřejmě znáte, jeden je budova City Green Courtu, což je kancelářská budova tady v Praze na Pankráci. Je to budova, která jako první byla v České republice nebo vůbec ve střední Evropě precertifikována na LEED Platinu. A já si osobně myslím, já ji tady zmiňuji, protože je to budova, která podle mě změnila český trh. A já když si vzpomínám na to období, kdy jsme ji začali projektovat a stavět někdy v roce 2008-2009, prostě krize se vším všudy, vůbec se nehýbal kancelářský trh a podobně, tak nám vlastně naprostá většina toho českého trhu říkala, všichni odborníci říkali, jste se úplně zbláznili. Tady v tuhle tu chvíli začít stavět takovouhle špičkovou budovu s těmi parametry, když ten trh prostě nic nekupuje, nic se nepronajímá a podobně. Trošku jsme měli takový pocit, že stavíme loď na kopci. Já musím říct, že se ukázal pravý opak, ta budova měla úžasné výsledky, úžasně se pronajala, úžasně se prodala vlastně ještě před stavebním dokončením, to se v tom daném období na českém trhu vůbec nevyskytlo a prakticky byla takovým vzorem pro zbylý trh, kterému jsme ukázali, že to funguje, že zrovna tohle to je ta cesta. My jsme se teď dostali vlastně do situace, kdy na českém trhu, obzvlášť v Praze, když postavíte kancelářskou budovu a nemáte ji certifikovanou, tak nemáte naději vůbec pronajmout a prodat. A další ukázka je z Brna. To je sídlo naší největší ekologické neziskovky nadace Partnerství, pro kterou jsme přestavili jeden starší dům a vlastně dostavili novou část v centru Brna, jejich sídla. To je dům, který je to pro ekologickou neziskovku samozřejmě z tohoto pohledu velmi náročný klient a byla to velká výzva, bylo to jenom dobře. A je to dům, který vlastně je jeden z těch větších pasivních domů tady v České republice a má spoustu dalších jiných velmi inteligentních technologických řešení. Já mluvíme dneska o domech, ale já si dovolím malou odbočku, protože přece jenom jsme ze stavebnictví a nestavíme jenom domy, ale děláme i tu infrastrukturu. A i ta infrastruktura může být zelená, takže já vám tady ukážu jeden příklad ze zahraničí. I infrastrukturní projekty jsou ve světě certifikovány, existují vlastně dva takové významné, jeden evropský, jeden americký certifikát a nám se podařilo získat nejvíc bodů v tom evropském certifikátu na tenhle ten projekt. Asi všichni si pamatují olympijské hry v Londýně a Skanska Skola vlastně stavila veškerou infrastrukturu, to znamená ne ty stadiony a ty haly, ale všechno, co vidíte kolem, ty kanály, parky, silnice a podobně, tak to byl jeden velký projekt, který realizovala Skanska. A nechali jsme se certifikovat právě tím certifikátem C-Equal, který tam jehož logo tam vidíte a který právě zkoumá udržitelnost infrastrukturních projektů a tenhle ten projekt momentálně prostě ještě pořád mám pocit, že je nejekologičtější infrastrukturní projekt. A já zase, abych nebloudil po světě, tak vám řeknu jednu novinku. Snažíme se stavět ekologické infrastruktury v České republice a jedna z takových ukázek je, my jsme nedávno začali stavět další část dálnice D1 mezi Přerovem a Liptíkem nad Bečvou a tady jsme se rozhodli, že zase jako první ve střední a východní Evropě, jako jeden z mála v Evropě, tenhle ten projekt bude mít kompletně změřenou uhlíkovou stopu. A chceme tímhle tím směrem jít dál, prakticky směřujeme k tomu, že během pár let všechny naše infrastrukturní projekty budou mít nejenom změřenou uhlíkovou stopu, ale samozřejmě budeme pracovat na tom, aby měli co nejnižší. Kdo pak bude chtít nějaké detailní informace k tomu, tak jsem k dispozici. A já se ještě vrátím k těm stavebním projektům toho pozemního stavitelství, k těm budovám, jenom abych vám ukázal tu ambicióznost té barevné palety.
když ohodnotíte ten City Green Code, který je opravdu a stále si myslím, že ještě v České republice patří mezi ty špičkové projekty v té ekologické oblasti a ohodnotíte ho na té barevné paletě, tak vidíte, že ve spoustě těch kategorií my ještě poměrně máme daleko k té tmavě zelené a je potřeba kolem toho ještě, tady jsme v City Green Courtu, dokonce jeden ten prvek je vlastně v té světle žluté, což samozřejmě neznamená nic jiného, že tam byly dodrženy všechny zákony a všechny podmínky, které je potřeba, ale vidíte, že vlastně já na tom vždycky ukazuju, že stavebnictví zdaleka není nějaký konzervativní a tuhý obor, že ten vývoj jde v obrazku i dopředu, stejně jako v telekomunikacích třeba, protože projekt, který byl špičkový, a možná ještě částečně je špičkový, ale byl špičkový nejvíc v roce 2011-2012, tak teďka po třech, po čtyřech letech vlastně už tím, jak se ta paleta i pohybuje, tak se dostává do té kategorie světlejší. A tady je ukázka super ekologického domu pro ekologickou nadaci, velká výzva v České republice, a když ji ohodnotíte na barevné paletě, tak vlastně ještě taky vidíte, že je tam spousta prostoru ke změně. A poslední pozvánka ode mě, tady jsou dvě stavby naše sídla, vlevo je sídlo ve Švédsku, ve Stockholmu, které je Skanska, do kterého se nastěhovala před rokem, a které kromě toho, že je Lead Platinum, tak má obrovské množství dalších ekologických řešení. A vpravo, tam by vás chtěl všechny pozvat, my vlastně asi za měsíc začínáme stěhovat do nového sídla Skansky tady v České republice, v Karlíně, projekt Corso 2. A až se teda přestěhujeme, tak někdy v lednu, v únoru, tak se ozvěte a my vás tam velmi rádi provedeme, ukážeme všechna ta řešení, včetně třeba včelých vůlů na střeše, která jsme tam vymysleli a která teď dáváme, finalizujeme a dáváme dohromady. Děkuju za pozornost. Část Skansky, ale doufám, že zase tak malou a nevýznamnou částí nejsme, tím, jak přispíváme na tu naši společnou hromádku. A tak, jak už bylo řečeno, součástí té udržitelné agendy není pouze to, abychom, že vstoupíme do nějakého území, maximalizovali zisk. Ano, jsme soukromá společnost, samozřejmě musíme přinášet nějaký zisk svým akcionářům, ale snažíme se v podstatě v té lokalitě chovat jako dobří sousedí. Protože si uvědomujeme, že mnohdy do těch lokalit přinášíme mnoho stovek tisíců obyvatel a vytváříme de facto nové čtvrti. A určitě nemáme zájem, aby vyrůstala věta, ale chceme, aby v podstatě ta nová čtvrť nějakým způsobem přirozeně splynula s těmi původními obyvateli a s tou zástavbou, takže se snažíme v té lokalitě chovat zodpovědně i v této oblasti. Já se toho dotknu, co teda děláme i v rámci té udržitelné agendy, tím, jak se angažujeme v těch jednotlivých čtvrtích, kde vlastně v Praze a v tuto chvíli teda výhradně v Praze podnikáme. Já budu hovořit o zelených domech, protože reprezentuji tedy část Skansky, která staví rezidenční výstavbu, výhradně rezidenční výstavbu. A tak, jak už zaznělo, myslím si, že vlastně tady vlastně na tom slajdu jenom chci ukázat, že za naši planetu a budoucnost jsme zodpovědní všichni. Často si myslím, že tendujeme zejména ti naši, řeknu, menší privátní klienti k tomu, že řešíme to, co nás trápí dneska, nebo možná, co nás bude trápit zítra, ale ne, vždy se trošku snažíme dívat na tu širší a neřkuli globální perspektivu, o které tady ve svých příkladech hovořil na začátku i pan Cílek. A ve chvíli, kdy začneme mluvit o dalších generacích a máme děti a mluvíme o svých dětech, tak najednou vlastně zjistíme, že to není jenom o tom dnešku a zítřku, ale že určitě nám záleží na tom, do čeho jednou budou ty další generace a pak to téma se nám stává bližší. V rámci té udržitelné agendy já bych tak pomohla o dvou věcech. Jedna věc je to, čemu se snažíme věnovat v té zelené agendě. Jsem ráda, že tady máme i kolegyni Evu Neudertovou, která nově posílila náš tým a de facto má tuto agendu výhradně na starost, protože tomu opravdu klademe nějakou váhu. A v té oblasti zelené vlastně pracujeme zejména s tou zelenou paletou a snažíme se najít chytrá řešení, ne vždy velká, technicky složitá, někdy i relativně menší, ale taková, která vlastně posouvají ty naše projekty dál. Zaznělo tu, že je to hodně o edukaci veřejnosti a to si myslím, že je náš úkol a i proto jsme rádi, že můžeme podporovat takováto i méně formální setkání,
kde vlastně chceme prezentovat té veřejnosti, že nám opravdu na tom tématu záleží a co prakticky v těch věcech děláme. A myslím si, že to je hodně o edukaci veřejnosti, o tom, aby jsme prostě ukázali i ta jednotlivá řešení na těch praktických příkladech, o čem vlastně hovoříme. Sledujeme samozřejmě trendy, které se v této oblasti vyvíjejí, a to nejenom v rámci České republiky, ale celosvětově, což je vlastně unikátní pro nás, že v rámci Skansky působíme na X trzích a máme ten přehled a můžeme si vyměnit zkušenosti. A tak, abychom vlastně tu edukaci té veřejnosti přiblížili tomu našemu v uvozovkách malému klientovi, tak jste obdrželi ty tašky, které vlastně při příchodu, které teď momentálně budeme rozdávat klientům na projekty, když předáváme nový byt, tak jim vlastně dáváme takzvané zelené balíčky, kde jim vlastně dáváme nějakou drobnost, která přispívá k tomu, jak se k té planetě chováme. To znamená, najdete tam nějaké pytle na tříděný odpad, najdete tam vlastně do sprchy nějaký časovač, tak abychom si uvědomili, kolik třeba vody spotřebujeme při sprchování, a jsou tam například v tuto chvíli lahvičky na pití, protože říkáme, že mnoho z nás si neuvědomuje, že v Praze máme kvalitní vodu a není nutné kupovat až tolik balené vody, ale můžeme pít vodu z kohoutku a i tímto způsobem vlastně přispět k tomu, jak se chováme třeba v oblasti spotřeby vody. Ještě bych se teda zmínila, než přejdu na ten druhý slide, který bude hovořit, kde navážu na tu zelenou paletu, k té věci, jak se chováme k těm komunitám a v těch jednotlivých pražských čtvrtích, kde vlastně působíme. Například na Melíčově, kde máme veliký projekt a kde jsme i realizovali pasivní dům, hovořili jsme o tom na jedné z takových předchozích akcí, tak jsme například dělali průzkum vedle u základní školy, mateřské školy, zdali je něco, co je trápí, čím bychom je mohli pomoci. A došli jsme k tomu, že byli vlastně nevhodný povrch na přístupovém chodníčku k mateřské školce, takže jsme v rámci dne dobrovolnictví vyzvali naše kolegy, bylo to na bázi dobrovolnosti, kdo se chtěl účastnit. Vlastně jsme jeden pracovní den věnovali tomu, že jsme opravili ten povrch tak, a vlastně navazilo to i na bezpečnost, aby byla ta školka bezpečně přístupná, aby tam nedocházelo k úrazu. To je takový jeden příklad. Jiný příklad je například v Modřanech, kde vlastně ustavíme třetí etapu velmi úspěšného projektu cukrovaru. Tak tam jsme například jako jednu z investic do infrastruktury místní dělali kruhovou křižovatku. Je to projekt rovněž, který zastřešuje tady můj kolega Petr Duška, který bude hovořit. A tím jsme vlastně začali i dopravní situaci a bezpečnost v té mikrolokalitě, kde jsme přímým sousedem. Co se týče toho, kde chceme být na té zelené paletě, pokud o tom pohovořím z pohledu našich klientů, tak klienty samozřejmě nejvíce zajímá to, kolik případně ušetří, co jim přinese to zelené řešení, takže často hovoříme o energii a případných úsporách z řešení, která jsou vlastně zaměřena na energii, ale určitě to nezůstává pouze u energie. Snažíme se tedy být ve všech projektech ve třídě B, to znamená, že se opravdu snažíme, aby ty naše projekty byly zelené. A co se týče vody, o tom teda pohovoří kolega Dušta, takže tomu nebudu šířit zabíhat, ale na té paletě pro vaši představu, tím, že na projektu Botanika K jdeme do systému šedých vod, tak chceme aspirovat na to, abychom v této oblasti dosáhli té tmavě zelené. V oblasti materiálu se zabýváme zejména třídním odpadu na našich stavbách rezidenčních a máme zpětnou vazbu od dodavatele, že jsme v tomto směru na trhu daleko před v podstatě naší konkurencí, takže věnujeme se této oblasti. A co se týče emisí, tak ty měříme, v této oblasti jsme na začátku a myslím si, že k tomuto se budeme do budoucna více věnovat. Tady vidíte naše projekty v jednotlivých lokalitách. Já bych teď ukázala konkrétní projekty a řešení, které jsme tam přijali. Na rezidenční čtvrti Botanika máme solární systémy. Co se týče například projektu na Praze 11, na Chodovci, tak tam máme podzemní nádrže pro zachycování těch dešťových vod, to znamená retenční nádrže. Ty máme na vícero projektech, v podstatě to se dostává standardní součástí našich projektů.
Dominik v Českém háji už jsem hovořila o tom, že jsme měli pasivní dům a máme tam tedy rekuperační jednotky. A na projektu u cukrovaru jsme se zabývali tím, že vlastně je tam výskyt rolísů, proto jsme zabudovali do těch domů hnízdící boxy pro rolíse. Takže opravdu vidíte, že se snažíme hledat i jiná řešení, nejenom vždycky ta technická, ale že se zabýváme i tím, jak funguje nějaký ekosystém v té mikrolokalitě a snažíme se v podstatě podchytit i takovéto věci. A u botaniky K, tedy budeme hovořit o systému pro využívání šedé vody. A tady předám slovo kolegovi Ruštovi, ale ještě než mu předám to slovo, tak poprosím, máme pro vás připravený krátký spot. Pustíme vám krátké video. Závisí na ní veškerý náš život. To je sladké pro člověka využitelné, je však méně než 1% z celkového množství na Zemi. Přesto musí vystačit pro pití, domácnosti, zemědělství a průmysl více než 7 miliard lidí. Věděli jste, že i země jako Holandsko a Belgie jsou z 80% závislé na dovozu pitné vody? Doposud jsme si mysleli, že problémy s vodou se nás, středoevropanů, netýkají. V létě 2015 jsme se však přesvědčili o opaku. I my jsme pocítili nedostatek vody a ničivé důsledky sucha. Přesto se vodou neustále plýtváme. Stačí se podívat do běžných domácností. Nejvíc pitné vody proteče při osobní hygieně, splachování a mytí nádobí. Jen obyvatelé Prahy denně prosplachují přibližně 33 tisíc metrů kubických kvalitní pitné vody. Toto množství odpovídá objemu přibližně 9 bazénů v Bodolí. A přitom existují jednoduchá řešení, jak lze pitnou vodu ušetřit. Například v systému pro hospodaření s recyklovanou, tedy šedou vodou, se pro splachování toalety používá přečištěná voda s koupelem. Jeden takový systém je součástí unikátního bytového domu Botanika K od Skanska. Očekává se, že díky využívání šedé vody jeho obyvatelé ušetří až 6 000 litrů pitné vody denně. Kapka pitné vody je vzácnost a my ve Skanska to víme. Přesvědčte se. Řeknu pár věcí, které v tom dám slyšeli v jiné formě a budu se snažit i některé detaily a čísla, které by vás mohly zajímat. Toto je zeměkoule a 75% povrchu tvoří voda. Já když jsem se ráno nad tím zamýšlel, tak jsem si osvěžil znalosti z fyziky, z základní školy a pomocí Google jsem si našel vzoreček a spočítal jsem to. A pro ty, koho by to také zajímalo, je to okolo 400 milionů kilometrů čtverečních. Pak jsem si ještě zamyslel nad tím, že bych si spočítal objem, ale to už mě přišlo tak složitý, že bych asi nepřišel na tuhle prezentaci, takže bohužel objem nevím. Nicméně, ten celkový objem je, pokud máme rozdělený na procenta, tak 97% tvoří voda slaná. Což je fajn pro milovníky koupání, případně lodní dopravu a podobně, ale jenom 3% jsou voda sladká. A to ještě 2% jsou vázaná v ledovcích nebo ve spodních zásobách, velmi těžko dostupné, takže pouze 1%, které vidíte tady tu kapičku na konci, asi nevidíte, a to je ta modrá, tak tu dokážeme smysluplně využívat teda pro naše potřeby, ať už je to pití, vaření, průmysl, zemědělství a různá spotřeba. Celkově, když tady se podíváte na ty obrázky, tak je vidět, že 1/6 lidí buď vůbec nemá přístup k pitné vodě, anebo ho má velmi složitý. A dokonce země v Evropské unii, jako je Malta, Nizozemí nebo Belgie, tak jsou závislé na dovozu pitné vody, což i mě samotného, když jsme tyhle podklady připravovali, tak mě to překvapilo, protože nevěděl jsem to. To jsou obrázky z České republiky, je
to záležitost letošního léta, kdy na tom vrchním grafu, tak to jsou, ty tečky jsou měřící stanice na řekách a ty červené s vykřičníkem, které asi neví, nikdo neví. Ale tak to jsou místa na řekách, kde byly tam zaznamenány historická minima na řekách. Zejména to bylo teda v jižních, středních a západních Čechách. No ale potom je intenzita sucha v půdním profilu, což vidíte v té temně červené barvě a je to ze srpna letošního roku a ta červená tmavá barva značí extrémní sucho. Takže je to už trochu jiná osnost na to, co tady říkal pan doktor na začátku. Minimálně ta situace v tom letošním roce nějak růžová nebyla, co se týká závlah. Tak a tady už je slibovaná odpověď na to, kolik posplachujeme. V tomto koláči vidíte, že 25% vody prosplakuje a WC. Pak tam máme poměrně velkou část na osobní hygienu, což je okolo skoro až 50% a ostatní věci, jako je mytí nádobí, zalévání a úklid, tvoří zbytek. Celkově tedy se dostáváme k té denní spotřebě 106 litrů osoba den. A ten standardní systém funguje tak, jako vidíte tady, že veškerou vodu, kterou potřebujete, pustíte do umyvadla, do záchodu, tady do kanalizace, tam je čistička odpadních vod, vyčistí a pošle zpátky, nejspíše do řek. Pro ilustraci zaznělo to teda už i v tom spotu, který jste viděli, tak tady je těch 9 bazénů v Podolí, který Praha denně rozplachuje. Je to těch 33 tisíc. Nechali jsme si udělat průzkum, který se zabýval tím těmi možnostmi využití šedé vody a z toho průzkumu nám vyplynulo, že 90% lidí recyklaci vody vnímá jako velmi dobrou záležitost. Z toho 3/4 lidí to vnímají tak, že by vodu použili třeba i na mytí aut, případně na úklid, a dokonce potom teda se našel jeden odvážlivý cesta, který by ji vypil. Možná je to trend do budoucnosti, tak uvidíme. Tak, také je tam průzkum, hovoří něco o motivaci. Nebyla to motivace jenom finančního charakteru, ale i ohledupnost k životnímu prostředí, o kterém už tady i kolegové mluvili. Teď budu k tomu slibovanému detailu a popíšu trochu projekt v Praze 5 Jinonicích, což nazýváme obchodně Botanika K. Tato v poslední fáze je součástí velkého developmentu, který jsme zahájili jako Skanska už v roce 2001. A pravda je, že letošní léto by mohla trochu nabízet tomu, že se vezeme na vodní vlně suchá, vymýšlíme nějaká řešení pro šetření vody a tak podobně, ale my už v tom roce 2001-2002, když jsme začali stavět, tak jsme vybudovali obrovský biokoridor, který vlastně je přirozenou retencí vody, tak jak už potom pan doktor tady mluvil, takže to už bylo v roce třeba 2002-2003. V následných etapách potom jsme se posunuli dále a začali jsme používat fototermické panely na předehřev teplé užitkové vody, které jsme dali v roce už 2009-10 na rodinné domy a následně potom jsme vyvinuli systém pro tyto fototermické panely jako první v Praze na bytový dům. V následné etapě, což je, které budu teďka hovořit, jsme se posunuli ještě dále a začínáme se vážně zabývat recyklací šedých vod. Tady ten obrázek, který vidíte, tak trochu připomíná ten, který jsem ukazoval předtím, ale velký rozdíl je v tom, nevím, jestli uvidíte ukazovátko, je to v této koloně, protože ten původní systém poslal všechno tuto vodu, která se tady spotřebovala, do téhle kanalizace. My jsme tady předřadili kolonu, která zachytává přes filtr pevných částic vodu z umyvadel a van, biologickým filtrem zde ji vyčistí a tady ji skladuje a přečerpává ji dál do záchodu, kde se až teprve spláchne do té kanalizace. Systém jsme ještě posílili o to, co už tady bylo taky zmíněno, pan doktor zmínil město Petra, kde teda
ze zpevněných ploch chytali vodu. My děláme prakticky totéž, ale v podstatně menším měřítku, takže používáme vody ze střech, dáváme je do nádrže na dešťovou vodu, kterou používáme na závlahu, na trávníky, stromy a zároveň s tím jsme schopni dotovat ten systém šedé vody. Výhody, které tento systém přináší, je nejenom úspora vody, částečně to i vyšší soběstačnost budov a v neposlední řady jsou to i finanční úspory. Tady vidíte takový příměr, obrázek, kdy roční úspora vody na tomto našem projektu, který má cca 100 bytů, dokáže uspořit více jak 2000 kubíků vody, což znamená 639 těchto hasičských aut, které vidíte na obrázku. Takže to je jen pro představivost, jaké množství vody to je. Tady jsem připravil několik čísel, kdy opět jedná se to 100-bytový projekt, tak jsme schopni ušetřit okolo 170 tisíc, nebo systém je schopen ušetřit okolo 170 tisíc za rok a dům, a což znamená na jednotku 1700 korun, což pravda není úplně částka, která by mohla být tak zajímavá. Na druhou stranu asi málo kdo z nás veme 2000 hodin do záchodu a spláchne. Další systémy, které nám pomáhají tu vodu šetřit, nízkoprůtokové armatury a právě chytání dešťové vody. Takže celkem na tomto projektu jsme schopni tu produkci vody, snížit nové produkci, ale ušetřit vodu až 40%. A když to potom vezmeme do nějakých čísel, příměrů a porovnání, tak tenhle projekt ve své podstatě potřebuje během toho roku 9 milionů litrů vody. Když si vezmete 40% z toho ušetřeného, tak se dostanete k tomu jednomu bazénu v Podolí. Takže na jedné straně 1700 Kč na domácnost není až tolik moc, ale myslím si, že ten bazén v Podolí je fajn ušetřit. Takže to je asi za mě bylo všechno.